V našem pokoji je fakt příšerná zima. Bez legrace jsem spal celou noc takhle. V mikině a v kapuci. Salonku si ta vánice pozoruje, nebo něco snáš. To je super. Ty podívejte, teď je tam úplný konvoj. Let za 20 minut. Je čas ke gejtu. Dobrý den. Tak za chumelenice jsem teda dolezal a ještě nenastupoval. Co se tam dá? Máme přes hodinu zpoždění. Skoro 2 hodiny zpoždění, ale už to vypadá. Už to vypadá, že poletíme. Doufám, že ten pilot má lepší výhled než my. Přistáli jsme v Londýně a je tady šílený teplo. Čekáme na náš další let, zhruba za 4-4,5 hodiny by to mělo letět do té doby. Čas k práci. Pěkná kosa, ale už nastupujeme do letadla. Těším se. Tak jo, pádíme to prozkoumat ven. Zelená tráva, něco, co jsme delší dobu neviděli, je to úplně super. To je nádherný výhled ovšem. To je krása. To tak neuvěřitelně pozitivně dobíjí energii. Tohle auto máme mimochodem půjčený. To je asi jeden z nejčastějších typů aut v autopůjčovnách. Už ho máme třeba po 6. Což je dobrý, člověk aspoň už ví, jak se to ovládá. Dá zastavit každý 3 metry a jít se na něco podívat, je to fakt skvělý. V další otravně krásný výhled. Poměrně marně se snažíme najít, kde bychom si mohli dát nějaký trek, nějakou procházku. Vypadá to, že všude se dá jet autem a my bychom se chtěli jít projít, viď? Na druhou stranu to taky nevypadá vůbec blbě. Tady asi se jezdí, já nevím, nějaký rally to vypadá. To mě zase všichni ukomenujou, že nevím tohle. No, já jsem to našel, podívej. Walkers. 3 hodiny. Teď jsme teď tady a půjdeme si udělat prochajdu. Začíná docela slušně pršet, jo. To není moc dobrý. Já myslím, že to za chvilku přestane, ne? Jo. Ale podívej, teď už tam přestane. Skoro. Uplynuly asi tak 3 minuty. Přestalo pršet. Už jsme se chtěli radovat, že vyšlo sluníčko, když znova začalo pršet. Prší fakt dost. Tak to balíme. Hlavně to údolí se valí do mlhy, takže bychom vlastně stejně vůbec nic neviděli. Škoda, škoda. Došli jsme k autu, vysvětlo sluníčko. Tady je to počasí fakt nevyspytatelné. Každopádně jsme úplně mokrý. Teď to vypadá na teda pěkně rozbouřený moře. Vlastně už oceán. Tady se fakt skýtá kousek Islandu, Zélandu, Irska. Je to úplně super. Jo, umím si představit mít tady sebou drona. To by byly docela cool záběry. Tak jenom pro zajímavost, teď jsme tady. Přímo tady. To jsme my.
tady by měly být přírodní termální prameny, ale protože celou noc hodně silně pršelo, tak jsou zatopený. Vidíte to, tamhle ty schůdky. A je přiblížíme, jo? Tak tam je vstup do těch pramenů, nebo... Wow, shit! Ale dneska hold prej pešek, dneska si to neužijem. Ale podívej na tohle. Tohle je super, ne? Čau, Atlantiku! Wow! Počkej! Jsme se nedomluvili tohle. Rychlá zastávka v civilizaci, abychom si koupili nějaký dobroty. Moje úchylka a povinnost, vyzkoušet vždycky aspoň jedny místní chipsy. Sakra. Vždycky se snažím naučit se aspoň těch pár základních slovíček a teďka jsem se zrovna načapal v té situaci, jak stojím u pokladny a nemám co říct, zapomněl jsem to. Obrigado, děkuji, je obrigado. Wow, to je super. Jdeme tady spáchat na vrchu nějakou procházku. Necháváme tady auták. Jsme pravděpodobně na nejvyšším místě celého ostrova a je docela znát, že tady přituhuje. Nejsem si jistý, kudy dítě šla, ale podle téhle ťápoty typuju tudy. Míříme tamhle. Jsme tady.